Pojedu jako služební jízda. Bez cestující. Co je mezi náma? 50 režijní a bude blokovat stavky, ne? Dělkově. No. A to je jedno. Já nevím, Radim to tak vymyslel. Ale Radim je v tomto sice autisticky, ale když si to zrobíme po svojemu, tak on to přežije. Já nevím, jaký vzdělání, k čemu to potřebuje. Pojede za náma, to vůbec se s ním nebudeme bavit. Ještě se mi udělal interiér tady to. No tak, tohle to je ta budova. Nádraží. Tady je to soukromý dům. Ještě takový přístřešek, nástupiště. A už tu nejsou ani ty konzoly. Tady drželi ten trámec, přístřeško. Vchod na nástupiště je zazděný, je z toho okno. Tady taky býval průchod. Býval už není. Ne, tady. Tady to bylo průchozí. Tady.
Snad to bude zastabilizovat. Nějaký zvuku nadělají lidé vždycky. Zarostl jako přírami. Zlatá modrá. Musím nechat běžet motor. Tady to bude chtít přidat trochu teplé barvy. Na tom displeji se mi to ukazuje do fialova úplně. Přesně to je krásně hnědé. Jak to? No to automaticky přidává ten displej. Jak na něho zasvítí slunko, tak to se světlí trošku. A doufám, že na záznam to nebude mít vliv. To je tak nádherně zelená barva.
nakonec taková bombory. Na vidítku. Tak, přepnu vidítku. Ještě čas, ona nejde, ona pojede až za 20 minut, to tam mají. Až přijde na nástupiště. Tady? Jo. Počkej, ale tam se nesedí, že ne? Na koně. Na koně. To je hluky, jo? To není, to je tam, tam ten stín potřebuje. To tě nejde vidět. To? Stín. To mám jednu stranu. No, to nepůjde. Já zkusím vlastně. No, zkusím. Jo, dobré, mám to. Jo, tak. Podívej se na ty. Dobré.
Tam je koci na oddíle. A skotaný. Mohlo by tam být. No, ještě budeme tak čekat 4 hodinky. Díle, tady něco vyteklo z tramvaje. Strava. Jsem si jistý, jestli to půjde přečíst. Nejčeče po tady. Skutečné číslo. Nejdělej.